So welcome everybody to this session. This is such a treat. My name is Nikki Moran and I represent Meltingpot and I will be interviewing an extraordinary person. He'll today. be here. The extraordinary person will be here in about 5 minutes while I'm just fitting in until he arrives. Vidíte, takhle to vypadá, když oni zapomenou, že to musí tlumočit. Každopádně. So, how many of you have read the book, The Buddhist Millionaire? Yeah. How many of you? I have literally no one. Pardon. Okay, you haven't. Úvod vynechám, protože mě zcela pominuli. Jenom tady je dotaz na publikum. Kolik z vás četlo knihu? That was a good start. It was. So, Matt Jardine is a very inspiring man. He has a podcast. He's an author of a book called How to Be a Buddhist Millionaire. And we will talk about that in a moment. Takže Matt Jardine je velice inspirativní člověk. Kromě jiného také vyrábí podcasty a také kromě toho napsal knihu, například mezi jiným Jak může se buddhista stát milionářem? The question today is how to be happy in a materialistic world. Dnešní otázka ovšem stojí. Jak být šťastný v materialistickém světě? Now Matt, before he does what he does today, which is to inspire people to live lives, to live the kind of lives of their dreams, do work that they really care about, he went on a pilgrimage that changed his life. Jak se Matt dostal k tomu, aby se stal vlastně inspirátorem lidí, kteří nějak mají pocit, že ten jejich život není moc šťastný a chtěli by ho prožít šťastnějším způsobem a doufají, že on jim k tomu pomůže. Pro něj byla důležitá jedna cesta, respektive jedna pouť, na kterou se vydal. So Matt, I want to start by asking you who you were before you went on the pilgrimage. What sort of person were you and how did you live? Takže Matej, já začnu tím, že se tě zeptám. Jaký byl tvůj život a kým jsi byl předtím, než ses na tuto pouť vydal? That's me, isn't it now? That's my bit. 2007. I had hair, definitely. It was going, but I had hair, 2007. And my children, Sunny and India, I was walking them to school. They were small, 4 and 7. And there was nothing wrong, right? There was no big, this is terrible. I'm raising children, but something wasn't right. Takže v tom roce 2007, nebo takhle dozrálo to v roku 2007, kdy jsem byl o několik vlasů mladší, tedy ty vlasy už mě začínaly opouštět, ale ještě jsem tam nějaké měl. A kromě těch vlasů jsem měl také syna a dceru, 7letého, teď nevím v jakém pořadí, ale byl to Sunny a India, jednomu bylo 4, jednomu 7 let. A de facto v tom životě bylo všechno víceméně dobré, ale něco tam chybělo. So I had no reason to complain at all. Vůbec jsem neměl důvod si stěžovat. A lovely family. At that stage, I was Princess Diana, William and Harry's tennis coach. So I was quite high in my field. So it was all good. But something didn't feel right. Já jsem tehdy byl dokonce tenisovým koučem princezny Diany a korunního prince Williama. Takže v mém životě skutečně všechno bylo jako kdyby pořádku, klapalo všechno, ale já měl pocit, že to nějak nefunguje. And I'd just finished Paulo Coelho, you know, the author of The Alchemist. Paulo's first book, before The Alchemist, was called The Pilgrimage, about him walking the Camino, the Santiago de Compostela. Já jsem tehdy právě dočetl. So, I'm sorry. This is fun. You it will be annoying, but you can't do anything about that. Takže Paulo
leda přinutit organizátory, aby sem příště instalovali kabinu. Paulo Coelho je tedy spisovatel, který napsal řadu zajímavých knih. První z nich, tedy nejznámější, je Alchymista, ale já jsem tehdy dočetl knihu, která se jmenuje Pouť. Nevím přesně, jestli teda do češtiny to bylo převedeno pod tímto jménem. Je to pilgrimage, ale je to prostě vyprávění o někom, kdo se vydal na pouť ke svatému Jakubu do Kompostely. And I knew then that I was going to do a pilgrimage. I didn't want to do the Camino, particularly. That had been done. And I've been in martial arts for, well, now 30 plus years. So I decided that Japan was where I would do my pilgrimage. And I have Buddhist ties as well. So Japan was the place to do it. Takže já jsem okamžitě věděl, že prostě musím jít na pouť, akorát to Camino, jak se tedy říká, této pouti do Kompostely, se jít nechtělo, protože to už šlo tolik lidí, že mě to nezajímalo. A navíc jsem v té době dělal bojová umění, už možná víc než 30 let, a také jsem měl určité takové napojení nebo vazby na buddhismus. Takže mě napadlo prostě Japonsko, to je ta správná země. So you probably know, but in case you don't, Japan is a number of islands, but 4 main islands. And one of them is called Shikoku. It's the 4th largest. And the 88 temple pilgrimage, or in Japanese called the Hachijuhachi, is 88 temples around the circumference. It's 1,400 kilometer walk. And I decided to do it in 30 days. Not many people do it anymore. They hardly walk. They go around in buses. But I decided to walk in the old style, called the Henro style. So I walked. Mm-hmm. Já jsem tehdy, já nevím, jestli si vzpomínáte, jak vypadá tedy zeměpis Japonska, to je fůra ostrovů, z nich 4 jsou největší a ten 4. největší se jmenuje Shikoku. A na tomto ostrově se organizuje pouť 88 chrámů. A je to pouť, která měří 1400 kilometrů. Samozřejmě ne všichni kráčí celých těch 1400 kilometrů, někteří dojedou autobusy těsně před cíl, anebo prostě si zvolí jinou vzdálenost, ale já jsem se rozhodl, že tedy udělám tuto pouť, která se v japonštině řekne hachichuhachi, že ji prostě udělám pěšky, abych byl skutečně to, čemu říkají Japonci Henro, což je poutník. So if you remember nothing about today, and I would even say that all of my books, other people's talks, you don't need. If I could say do one thing in your life, you, not me, you walk a pilgrimage. Whether it's Camino, whether it's Mecca, whether it's Lourdes, whether it's the Hachijuhachi, walk, right? But until you do that, I will tell you what I learned. Když se rozhodnete pro takovou pouť, tak pro vás vlastně pak už nic neexistuje. Není nic z předchozího života, jako byste všechno úplně vytěsnili a žijete jenom tou poutí, ať už kráčíte kteroukoliv z těch poutních cest, které jsou po celém světě. Ale já vám teď něco řeknu, protože samozřejmě předtím, než se k tomu rozhodnete a než to zorganizujete a pustíte se do toho, tak tomu předchází spousta věcí. A i ty mě hodně naučili. Okay, so very briefly to tie up this bit, I discovered, not really sure, 9 lessons that became my first book, The Hardest Path, and those lessons formed the backdrop for why we're here today, being happy in a materialist world. Takže ještě než jsem se vydal na tu cestu, tak jsem se naučil takových 9 lekcí. A to vlastně dalo základ i tomu, proč jsem tady dneska. I believe you did the walk without money. Can you tell us what the purpose of that was? Okay, so vy jste asi se na tu cestu, nebo ty se asi pustil na tu cestu bez peněz. A jako, co byl být ten cíl? So when I took my children to school playground talk, this is what I hear. People saying, if I had more time and more money, I would do whatever, right? The list is endless. I hear it. More time, more money, I would do X, Y, Z. And in my head, I thought, that can't be right. There has to be more than a life tied
by time and money. So, I want to do the pilgrimage. I don't have the time or the money. Obviously, right? Takže já jsem si vlastně jako takovou školu nebo poučení vzal svoje děti, protože ty prostě bájí o tom, co budou jednou dělat, ale nejenom děti, prostě každý si říká, kdybych měl čas a kdybych měl peníze, dělal bych to. A já jsem si říkal, co pak je k tomu opravdu potřeba peníze. So if I can finish this thing that I wanted to do, in this instance the pilgrimage, then to myself I could prove that time and money are human obstacles and not universal obstacles. I set myself a small challenge there. A to jsem si tedy, v tu chvíli jsem si řekl, že prostě tuhle cestu musím uskutečnit a pokud se mi to podaří, tak dokážu vlastně sám sobě, že čas i peníze jsou překážkami, které prostě si člověk sám vymyslel. Tell me what it was like to live without money in a very expensive country like Japan for Tak nám teda 30 pověz days. něco o tom, jaké to je žít bez peněz v tak nákladné nebo drahé zemi, jako je Japonsko. So when you do a pilgrimage without money, without the safety net of money, you have to live like a henro. You have to find another way of surviving, which I call invisible currencies, because my real currencies are gone. Když se rozhodnete žít když se rozhodnete žít bez peněz a podnikat tedy tu pouť, tak musíte se obejít bez toho, čemu se říká, bez těch fyzických peněz, ale musíte mít něco, čemu já říkám neviditelné oběživo. And that can show up in many different instances. Sometimes someone stops and gives you food. Sometimes you find an unlocked toilet that you can sleep in for the night. Nice, right? That's really... But Japanese toilets are very clean, very clean. Sometimes you are just hungry and tired, and that's it. That's it. A pilgrimage is said to be your whole life lived in short. So in 30 days, whatever you do, so in 30 days, you will see your whole life, ups and downs, ins and outs, black and white, good and bad. Takže. I've got to get used to this. It's tricky. I love you. You are fantastic. We'll do the movement. I did want to spare you this. Thank you. I could not. Takže když se rozhodnete tedy žít bez peněz, tak jak jsem říkala, musíte mít nějaké to neviditelné oběživo, které se může objevit třeba v podobě někoho, kdo vám po cestě nabídne něco k snědku nebo k napití. Pak třeba najdete neuzamčenou toaletu, kde se dá přespat, protože japonské toalety jsou vyhlášené svou čistotou. A krom toho vlastně se uzavřete do takového života, který je životem v životě, protože všechno to, co je mimo tuto pouť, neexistuje a v tomto krátkém 30denním období si prožijete vlastně jako kdyby zmenšený život i s tím, že stejně jako v normálním životě prostě jsou dny, kdy jste úplně dole, protože prostě se nenajíte, ani nenapijete, ani nevyspíte. A pak jsou zase dny, kdy prostě se vám krásně zadaří a všechno je fajn. What was the scariest and most challenging aspect of living life with no money? What was the most challenging thing about A that? co je na tom tou největší výzvou neboli hozenou rukavicí, když žijete život bez peněz? Halfway round, I stopped. And I've got my lunch, a bento box that a priest's wife had given me. In Japan, you can marry in Shinto and Buddhism. And I sat there and I was miles away from finishing. Miles. And for the first time I realized, if I cannot finish this pilgrimage on time without money, I have proved that my life, the thing I was frightened that was true, tied to time and money, that is how life is. And that the unlimited life is a lie.
We are all lying. The books, feel good, be good, rubbish. Rubbish. Melting pot, rubbish. That's me not invited back next Takže year. prosím vás, když jsem byl asi v půli cesty, tak prostě jsem tam tak jednou seděl a jedl jsem nějakou tu krabici jídla, kterou mi dal jeden z... Prosím? Bento box. Aha, vidíte, to jsem v životě It was a neměl. bento box, thank you. Jo, bento box, ano, a daroval mi to jakýsi kněz, tedy kněží, tedy místní církve. A já jsem si uvědomil, že ještě mám před sebou strašně moc kilometrů a že vůbec... A že pokud tedy nedokončím, pokud tu cestu nedokončím v tom termínu, který jsem si předsevzal, takže vlastně zjistím, nebo vyplyne z toho pro mě závěr, že to, co jsem si říkal, že život může existovat bez jakýchkoliv omezení a že prostě takové ty knihy jako Ciťte se dobře, konejte dobro a Meltingpot a všechno, že to jsou prostě blbosti. Then what do I tell my children when I come home? A co řeknu dětem, až se vrátím domů? I have to say, sorry, your life is limited by time and money. Yes, carry on going to school, university, so you can get a great job to pay the bills, because that is how it is. There is no unlimited life. A že zkrátka jim řeknu, hele, fakt to nejde, jako zkoušel jsem ten život bez nějakých omezení, ale spletl jsem se, není to tak, takže choďte dál do školy, učte se pořádně, ať něco jste, ať se něčím stanete, ať dobře vyděláváte peníze, ať máte na zaplacení účtů, protože prostě tak to v životě chodí. What was the turning point? What happened next? Well, A co bylo potom? spoiler alert. I did finish. And the turning point was the finish. The things that fell into place that had nothing to do with me to make it all happen made me realize, wow, we really are unlimited. Prostě nějak se to otočilo a já jsem tu cestu dokončil a najednou jsem měl pocit, že ty věci do sebe správně zapadají, všecko se to podařilo a ve mně narůstal ten pocit, že skutečně ano, existuje to, život bez omezení může existovat. What else did you learn along the way? Because you said you had 9 lessons. What was the most significant lesson you learned? Co jste se naučili ještě? Protože, jak jste říkal, nebo jak jsi říkal, těch lekcí bylo 9. Tak co bylo další? I am a control freak. I like to pack my bag 12 hours before I fly and check it at least 30 times. Já teď přemýšlím, jak to freak přeložit. Já bych to přeložil jako neurotik. Prostě já musím mít 12 hodin před odletem všechno zbaleno, ale to znamená ještě, že to několikrát znovu vybalím a znovu zkontroluju, jestli tam skutečně mám všechno to, co potřebuju. Prostě posedlej kontrolováním. So one of the greatest things I learned, and I'm still learning every day, is to let go. Takže to nejdůležitější, nebo jedna z nejdůležitějších věcí, které jsem se naučil, je prostě se uvolnit. A ať ty věci plynou. Once you have chosen what you want, which we'll talk about in a little while, but letting go of the outcome, it's weird, right? You want I'm goal driven. I've always been in high level sports, so I'm goal driven. I want to win Wimbledon, I want to win this fight, whatever. Having that goal and then being able to go, whatever, alas. It's how do you match that? But letting go, for me and for many people I know, is very important. Já jsem krom toho taky člověk, který musí mít v životě cíl. Nakonec byl jsem výkonnostní sportovec, dělal jsem tenis a spoustu věcí. Měl jsem samozřejmě v úmyslu vyhrát Wimbledon a další. A teď jsem se naučil, že vlastně člověk může se opravdu uvolnit a nechat ty věci běžet vlastním chodem. So it almost sounds like you embraced failure. Is that what you mean?
I'm good at embracing failure. A znamená to tedy, že jsi se dokázal vyrovnat s neúspěchem, přijmout neúspěch? Jo, na to jsem dobrý. So this here you have great tennis players, right? Vy tady máte skvělé tenisty, že? And I always wanted to be an international tennis player. Já jsem vždycky chtěl být mezinárodní, tedy skvělý tenista. But I wasn't very good. Ale moc mi to nešlo. So I've understood failure for years, and the pilgrimage teaches you that sometimes you have to embrace your limitations before you can find out your strengths. Takže s těmi neúspěchy jsem se naučil vyrovnávat, respektive poznal jsem je, musel jsem je přijmout. A taková pouť mě naučila, jak prostě se dokázat vyrovnat s tím, že člověk vlastně pozná svoje limity, svá omezení a žít s tím dál. So you were this goal-orientated control freak who wasn't happy at the beginning. Who were you at the end of that pilgrimage? Takže na začátku si byl, jestli jsem tomu dobře rozuměla, neurotický, kontrolou posedlý člověk, urputně tedy usilující o nějaký cíl. A co jsi byl potom? Well, I was the same goal-orientated control freak. No, pořád mi záleželo tedy na tom cíli, pořád jsem byl orientován na cíl a pořád jsem byl posedlý tím kontrolováním. But now I knew it. Ale teď to bylo jiné. Can you tell me more? So I came back, I had these kind of life lessons, these insights, and every pilgrim has their own insights. You'll have your own lessons when you go. And when I came back, I was like, wow, that's amazing. Life is going to be different. I know my limitations. It's time to grow from here. But I come home and there are still bills to pay. My children still need feeding. Oh, wow, why? What's wrong with you? I've been in Japan. What do you mean you still need food? What is this? Ano, no to skutečně tedy, poznal jsem ta svoje omezení a všechno, vrátil jsem se domů a měl jsem pocit, že prostě všechno je tedy nádherné, že jsem se uvolnil a tak, no jenomže doma děti pořád chtěli jíst ku podivu a chtěli, a byly tam účty, které jsem musel zaplatit a v podstatě nikoho, kdo mi ty účty vystavil, nezajímalo, že jsem prodělal nějakou proměnu v Japonsku. So I wonder then, can I take these life lessons and apply them to the rest of my life? A tak jsem si říkal, tyhle životní lekce, které jsem se tam naučil, dokážu je nějakým způsobem uplatnit ve svém reálném životě? And of course, work is one of them. Should we talk about? Jednou z nich je samozřejmě práce. Práce je jednou z těch věcí. Actually, let's do the question first. Yeah. Can I ask you a question first? So, I'm sorry. We're going to make this interactive now. Teď to uděláme interaktivní. No nazdar. Yeah. We're going to take this show on tour, definitely. We're going to do a Europe tour. This is great. No, but we're going to bring a dance routine in next time. So, quick question. You don't have to answer. You don't have to raise your hands. Just ask yourself. If I gave you... I'm not going to, by the way. Easy. If I gave you... What's £1 million? 24 million crown? Something like that? 24 million crown. A lot of money. If I gave that to you... 24 milionů korun, tedy milion liber, zhruba ekvivalent. Would you go tomorrow, or when the next work day starts, would you go to your current workplace? Right? Co byste udělali... Put your hands up if you would. Co byste udělali na zítří? Když byste obdrželi tuhle sumu, šli byste ráno, šli byste do práce? Zvedněte ruce, kdo byste šli. Okay, so this I've been asking this question a long time. To je otázka, kterou kladu už dlouho. So roughly, without our numbers, 7 out of 10 people, if you gave them unlimited money or lots of money, they wouldn't go to their existing work or business place, which is, that's a lot. 7 z 10 lidí, kterým jsem tuhle otázku položil, mi odpovědělo, že by prostě do té práce nešli. No, to je hodně. Now, 1/3 of our lives are spent at work. V práci strávíme 1/3 života. Another third is spent asleep. Další 1/3 prospíme. The other third, I don't know, whatever you...
whatever you like to A do to with your time. zbývající, to už je na vás. So for a lot of people, and these numbers are consistent across wherever I've spoken, they're consistent. A lot of people are not doing work they love. So they're working for the money to pay the children or whatever it may be. Spousta lidí, a v podstatě ta čísla jsou naprosto konzistentní, ať jsem tu otázku kladl kdekoliv, spousta lidí prostě nemá moc rádo svou práci a chodí tam čistě jenom proto, aby prostě měla na zaplacení těch účtů a nakrmení dětí. So Matt, in your book, you talk about the money first paradigm and how it leads to pain. Can you tell us what you mean by that? Okay. Takže v té knížce, Matte, píšeš o tom, že existuje takovéto paradigma, na prvním místě, peníze jsou až na prvním místě, takhle. A že zkrátka, a co nás to stojí, nebo jako co proto děláme. So if we're not working for passion, we can conclude we're working for money. Fine. In modern times, money has become our master, God, ruler. It's what we do. My mother, go to school, go to college, go to university, get a good job. Why? To make money we didn't have. It's a common story, right? V běžném životě skutečně peníze určují úplně všechno a jsou naším, pro mnohé, tedy jsou božstvem, pánem, prostě první prioritou. Kvůli tomu chodíme do práce, kvůli tomu projdeme různými školami, aby jsme měli prostě lepší umístění na pracovní trhu a vydělali ty peníze, prostě bez toho to nejde. But mum, I want to be a drummer or a guitarist or a singer or an artist. No, dear. That's very nice. Do that on Saturday. But the rest, go to school, college, university, job. Why? So you can make the money we never had. Can anyone identify with that? Takže, Can you put your hand up if you're like, yep, that's the message I got. I know I did, Matt. Maminko, já budu zpěvačkou, já budu herečkou, já budu kosmonautem. Ale holčičko, chlapečku, nejdřív musíš do školy. A proč? No, aby ses naučil, aby si byl dobrý ve škole, abys měl potom dobrou práci, aby si vydělal a abys měl peníze, kterými jsme moc neměli. Matt, Kdo z vás se s tím dokáže identifikovat? You talk about invisible currencies. What does that mean? Ty jsi mluvil o neviditelném oběživu, tedy neviditelných penězích. Co to znamená? So imagine now money. What did we do before money? And what will we do after money? If money were the thing, it would mean if all the money disappeared, we wouldn't survive. And we know that is not true. Peníze kdysi nebyly, teď jsou a jednou možná zase nebudou. Ale pokud by skutečně peníze byly čímsi, co je úplně primární v životě, potom pokud by prostě zmizely peníze, my bychom nepřežili. A přitom víme, že tohle pravda není. So to answer Nikki's question, money, and we forget this, when we hear it, we're like, of course, money is a symbol, right? It's a convenient symbol for what? For invisible currencies. Takže vlastně můžu odpovědět, Niky, že peníze jsou symbolem něčeho, co vlastně symbolizuje co? No prostě to neviditelné oběživo nebo neviditelné peníze. So, with money, I buy this. Za peníze si koupím tohle. When the money's gone, what do I have to do? Well, I have to find a river. Když peníze dojdou, tak si musím najít nějaký potůček nebo řeku. Or I have to meet someone. Nikki, hi, how are you doing? Could you get me some water from the river? I mean, this is how we used to do it before we started to think that money was everything. It's the invisible currencies that money symbolizes. A nebo prostě musím někoho potkat, jako je Nikki třeba, a
Prostě poprosit, aby mě dostala, aby mě tedy dala nějakou vodu nebo pomohla mi k vodě. A to je prostě právě to jsou ty neviditelné peníze, které jsme používali předtím, než jsme si vymysleli jako ten symbol peníze. But Matt, we need money. We live in a materialistic world. Jenomže Matte, my ty peníze potřebujeme. Žijeme v materialistickém světě. So how should we view money to also create safety for ourselves and be happy? What's the answer? Takže jak to máme dělat, abychom prostě ty peníze, které potřebujeme, vydělali a zároveň teda si zajistili určité bezpečí a... Okay, so this is it. We've set up, it's really simple. And this is what the pilgrimage showed. That when you have no money, right? Well, how am I going to survive? Things fall into place. To právě takhle se to odehrálo při té pouti. Když prostě ty peníze nemáte, ale přežít potřebujete, tak je nutné, aby ty věci do sebe zapadly. You start to problem solve. You start to be kinder to people, maybe because you need something, but that's still an invisible currency. You start to think of other options. Money has made us lazy because we forget the invisible currencies. And sorry. Money has made us lazy. Me particularly. Yeah, that was supposed to be the final phrase, but never mind. Peníze z nás udělali lenochy, protože když je nemáme, tak nás to nutí přemýšlet, jak uspokojit ty základní potřeby jiným způsobem, jak se k něm dostat a co použít jako tu neviditelnou měnu. So what does it mean to be a Buddhist millionaire? Can you explain the concept? Okay, takže vysvětli, prosím tě, ten koncept milionáře buddhisty. To be a Buddhist millionaire, you neither need to be a Buddhist or a millionaire. You can, and many are, but you don't have to be. Takže na to, abyste byl buddhista milionář, nemusíte být ani buddhista, ani milionář. Což samozřejmě neznamená, že nemůžete být jedno nebo druhé nebo oboje, ale většina z nás není. The Buddhist part is about a life of meaning. To, co je na tomto buddhistického, to je smysluplný život. And the millionaire part is just someone who makes money doing what they love. So on my podcast, I speak to people who in the morning when the alarm goes off, they want to go to work. And they make money doing it. It's okay. I'm not here saying money is bad. I love money. But it's not everything. It's just a symbol of invisible currencies. A tam část toho milionáře, to jsou prostě ti lidé, já například dělám podcast. To znamená, že prostě ráno vstanu a nemůžu se dočkat, až se pustím do práce. Ta práce má pro mě smysl a zároveň mi vydělává peníze, ale samozřejmě ty peníze jsou pro mě tím, co mě umožní dostat se k těm neviditelným penězům. So a Buddhist millionaire is doing work you love and the money hopefully will follow. Not hopefully. Takže, not hopefully. Takže, say more. So this is it. My publisher. Takže to znamená, že could you repeat it once again, please? Nikki? Yes, please, Nikki. Could you repeat it once again? Your question. What did you say? Oh, I just said, so being a Buddhist millionaire is you're saying, do the work you love, and hopefully the money will follow, but you say it will milionář vlastně, tam ta myšlenka je dělej to, co máš rád, a když budeš mít štěstí, dostaneš i peníze. My agent and my publisher tell me never to say this. Můj agent, nebo tedy můj vydavatel, mi říká, že, nebo nakladatel tedy, mi říká, tohle nikdy neříkej. My book has, I don't know, 300 and something pages. It only needs one. Ta moje knížka má asi 300 stránek, ale potřebná je tam jedna. There are only two steps to being happy in a materialist world. V materialistickém světě ke štěstí vedou pouze 2 kroky. And they're simple steps, but not necessarily easy steps, which we're going to look at. Ty kroky jsou jednoduché, což neznamená, že jsou nezbytně nutně snadné.
And that's the end of the talk. Thank you very much. Good night. S tím by Nice to meet mohl you. skončit. Okay, step one. What is step one? I think we all want to know. So this sounds simple, but it's step one is what do you want? Most people, and I put myself there, don't actually know what they want. Ten první krok znamená, že by si každý měl v sobě ujasnit, co vlastně chce. Protože spousta lidí, a já mezi ně patřím, neví, co chtějí. Nevědí, co chtějí. I'm not talking some vague, I'd like to be happy, a bit happy and a nice relationship and some money. Not vague. What do you want? Tak nějak si vágně říkáme, no chtěl bych být šťastný a mít prostě vystaráno, hezkou rodinu, hezký život, ale to je strašně vágní. Prostě musíme opravdu konkrétně vědět, co si přejeme, co chceme. So to use my example, the pilgrimage. We'll go back to Japan. Takže v mém případě to byla ta pouť a tak běžte do Japonska. My what do I want? 30 days, 1400 kilometers, 88 temples. That's it. Very, very to clear. moje co chci mělo prostě délku 1400 kilometrů, 80 chrámů, 30 dní. Velice jednoduché. It sounds simple, but I would suggest, have forgotten how to dream our lives. You remember my mother, Mum, I want to be a guitarist. Very good, dear. On Saturday. Go to school Monday to Friday. Right? We are not encouraged to think of the big dreams, the crazy dreams, where they are hobbies. That's a hobby. But it can be our lives. Prostě musíme také mít nějaké sny. Ale teď si zase vzpomeňte, když jste byli malí, maminko, já chci být kytarista. No jasně, můžeš si o víkendu hrát na kytaru, ale hlavně se uč, prosím tě, ať z tebe něco je. A takhle prostě my se nám vlastně nedostává toho povzbuzení a neumíme vlastně se položit do té naší fantazie a představovat si, co bychom skutečně v tom našem životě chtěli dělat. What's step two? Takže a co ten druhý krok? Well. So step two is a problem, which I had a problem with. Step two needs you, who have never met me, to trust me. Why? Why would you trust me? Krok číslo 2. No, to je těžké. To znamená, že já potřebuji, aby vy, se kterými jsem se v životě neviděl a neznal vás, abyste mi důvěřovali. Ale jak si tu vaši důvěru zasloužím? So in Buddhism, my favorite phrase is this. If you meet the Buddha on the road, kill him. Oblíbená věta z buddhistického učení pro mě je: pokud potkáš-li Budhu na cestě, zab ho. I like that. It's better than mine. We're definitely going on tour together. We book the ticket. Because you don't know, you can't trust in what's happened to me. This is my life. It's not your life. Vy mě přece neznáte, vy mi nemůžete věřit. Já žiju svůj život a to je můj život, nikoli váš. And that's what I found after the pilgrimage. So since 2007 to today, I have been testing what I learned to see if it works, to see if it's true, if the two choices, choose what you want, trust that in the choosing, the seeds of its blossom is already done. Oh my God. Takže Can you say it again? So yes. After you've chosen what you want, trust that in the choosing, the seeds of its blossom is already done. That's quite good, that. I should have written that in a book somewhere. Maybe pop that in a notepad. That's great. Takže od toho roku 2007 se snažím každodenně vlastně prověřovat to, co jsem se při té pouti naučil, co jsem z té pouti vyvodil. A dalo by se to shrnout následovně. Zvol si to, v co věříš, že v tom, v co věříš, je
už v semínku připraven budoucí květ. But can I just say this, Nick? Sorry. I have been in the audience for hundreds of these talks. Eckhart Tolle, the Dalai Lama, hundreds. Some are good, some are like, you're crazy, right? And so I don't expect you to believe me. I don't even want you to believe me. I want you to choose and test it for yourself. And then in 3 years, message me. Say, you weren't lying. I told you I was not lying. I did tell you, but you got to test it. How do you know the difference? Just a second. Takže já jsem stejně jako vy v publiku takovýchto debat seděl prostě 100krát možná. A měl jsem tam nejrůznější přednášející, včetně Dalajlámy a dalších. A samozřejmě vždycky jsem cítil, že v tom publiku jsou tací, kteří tomu věří, jsou tací, kteří to zpochybňují a já sám jsem měl někdy pocit, že to je prostě úplná blbost. Ale prostě já vůbec nechci, abyste mě všichni, já dokonce si přeji, abyste mě aspoň někteří z vás nevěřili. Ale důležité je, abyste to nějakým způsobem, abyste si vybrali, čemu věřit chcete a pak to testovali, pak to prostě zkoušeli. A důležité je taky, abyste mi potom o tom napsali. A řekněte mi třeba, vždyť jste neměl pravdu, já vám řeknu, vždyť já jsem vám neříkal, že mám pravdu. So your first solution is know what you want. Yep. And for me, when I've asked people what they want, first of all, many people don't know what the heart wants, but the head tells them what they want because of our materialistic world. Right? Because of their so mum. we want a flat. Because my mum said, don't Yeah, be a rock. exactly. Mum. So how do we shift our decision-making or dreaming to be what our soul wants or our heart wants? How do we shift that, Matt? Takže mohu z toho vyvodit tedy to poučení, že se člověk musí především dozvědět, co vlastně sám chce. A tam je velice těžké smířit vlastně to srdce s tou hlavou, protože vaše srdce vám říká, že chcete být kytarista a hlava, někdy teda maminčina hlava, říká ne, to dělej o víkendu a nejdřív se teda uč, ať z tebe něco je. Takže jak to udělat, aby člověk mohl dát průchod tomu, co si tím srdcem přeje? So we have an inbuilt navigation system to our ideal life, which is our emotions. If I think of something that I like, this is me thinking of something I like, there is a feeling of lightness, right? When I think of things I don't like, it's a heavier feeling. So if we're talking work today, if you think, I'm a writer, I love writing. I love sitting down at a keyboard, looking at a blank screen and going, I don't know what to write. But I love writing. It makes me feel light here, in my stomach. If I think about a 9-to-5 job in front of Excel spreadsheets, so you'll know the thing that makes you lift, that is what you want. And it can be a person, it can be a thing, it doesn't matter. But it's the thing that makes you lift and light. Především je nutné se spolehnout na nějakou vnitřní navigaci. Což může být ten pocit, když si jako já, který jsem spisovatel, sednu před počítač a vidím tam tu prázdnou obrazovku. Nevím sice, co tam na ní napíšu, ale psaní je prostě věc, která mi dokáže přivodit pocit absolutní rozkoše, který cítím tady kdesi v břiše, prostě je mi báječně. Což naopak, tedy když si vzpomenu, že bych dělal od 9 do 5 a musel se dívat na nějaké Excelové tabulky, tak ten pocit je přesně opačný. Takže zkuste si prostě vybavit něco takového. Ale ono se to nevztahuje jenom na nějakou činnost, může se to vztahovat třeba i na osobu, nebo na nějakou věc, nebo prostě na cokoliv. I love that, and yet fear is also an emotion. And when people go for their dreams, often fear comes up. How do you manage that? Vlastně ty jsi říkal, že tou navigací pro nás jsou emoce. To jsem vynechala, to se omlouvám. Ale tou emocí může být i strach.
Protože když si vysníte něco a teď se rozhodnete, že teda zatím půjdete a víte, že to je opravdu ta správná věc, kterou chcete, zároveň to může být doprovázeno tou emocí strachu. So I have a intimate relationship with fear. When I was, you don't know this story, because I don't tell it to many people, my wife knows it. When I was 14, coming home, so a tennis training, so I had my rackets, so I got all my rackets here, lots of bags, like tennis. So I was on a bus coming home, and as I get off the bus, I put my stuff down just to organize myself, right? The bus door, I can still hear it. The bus closes. And behind me, I hear, oi, which is in English means, oi. So I turn round, and then boom, which is why my nose is bent. It's bent for other reasons. 3 guys, bang, smash right in the face with a handful of rings. I had broke my nose in 2 places, 18 stitches across my face. My father says, he says a lot of rubbish, but my father says that day was the day I was never going to be the tennis player I wanted to be, because my confidence disappeared. Já si vzpomínám na jeden moment, já to prosím vás převyprávím vlastními slovy. Prostě cestoval jsem autobusem, bylo mi asi 14, vracel jsem se z tenisového tréninku a pak prostě došlo k nějaké rvačce. Vystoupil jsem z autobusu, pořádal jsem si věci, rakety a tak dále na zemi. No a najednou někdo něco zavolal, jsem se otočil k tomu odjíždějícímu autobusu a chytil jsem baňku mezi oči, ale pořádnou. A navíc pak jsem dostal ještě další a bylo to pěstí vyzbrojenou mnoha prsteny za tímto účelem. A měl jsem polámaný nos a asi 18 stehů a od té doby, jak jsem si později uvědomil, vlastně jsem věděl, že tenisový hráč ze mě opravdu nikdy nebude, protože jsem ztratil sebedůvěru. So I understood fear. I spent a long time always worried. I started martial arts to get rid of the fear. A úvodní věta, kterou jsem opět vynechala, bylo, že se strachem jsem v podstatě intimně spřízněn od dětství. A pak se odvíjí teda tato historka, kdy jsem dostal nakládačku a od té doby jsem se opravdu bál a dlouho jsem prostě ten strach prožíval a byl to také jeden z motivů, proč jsem začal dělat bojová umění. It made no difference. No difference. I got to black belt, still frightened. Ale nepomohlo to. Dokonce jsem získal černý pás, ale furt jsem se bál. Second dan, still frightened. Druhý dan, říká se to, že jo. Pořád jsem se bál. Third, fourth, fifth. Same. 3., 4., 5., pořád stejný. Until after the pilgrimage I realized you are going to live frightened. Then a po té pouti jsem si uvědomil, že přece nechci prožít život ve strachu. So then 2 choices. You don't do it because you're frightened, or you do it frightened and you get used to the fear. The fear never goes. You just go, oh, we're okay. That's cool. You're there. That's cool. And we'll just walk together. So in answer to your question, Nick, that's how. Okay. No a uvědomil jsem si, že když se toho strachu nedokážu zbavit, tak buď tedy musím něco přestat dělat, ale ten strach mi doprovázel i v běžném životě, a nebo se s ním prostě opravdu nějak spřízním. Prostě naučím se ho brát jako stálého společníka, aha, tady seš strachu, dobře, tak jdeme dál spolu a prostě zvyknu si na něj. Every time I reinvent myself, I do it, one, to test if these lessons from the pilgrimage, if they work this time, right? And also, can I still face my fears? So, How to Be a Buddhist Millionaire is a non-fiction book. Fine. So what do we do next? My wife and I moved to the Middle East, brand new country, so I can write fiction novels.
What are you doing? What, are you mad? Apparently. And it's just testing the idea and the fear and the lessons every time. So you reinvent yourself as many times as you like. Velice často mluvím o něčem, respektive takhle, mohlo by se tomu říkat znovu se objevit. Ale asi to znamená, že člověk udělá nějakou introspekci a prostě na jejím základě si trošku přebuduje postavení nebo postoj k životu. Ale asi. A když to udělám, tak si vždycky znovu položím otázku. Pořád se ještě bojím a co budu dělat dál? A mnohdy to vede k tomu, že změním život. Například přestěhovali jsme se s manželkou na Střední východ. A tam jsem začal psát oproti dřívějšku, protože například ten mnich, tedy ten buddhista, milionář, to je literatura faktu, ale začal jsem psát knížky, které jsou vlastně fikcí, jsou to romány. A zase strach tam je, ale prostě dělám něco nového. So let's conclude. There's embracing failure. Yep. There's learn invisible currencies, which is about learning how to use your soft skills, your communication skills. Not soft skills. Okay. They are the only skills. Money symbolizes those skills. But that's the thing. Invisible currencies are not soft. They are everything. Okay. So embrace failure, invisible currencies, which is communication, good communication. Follow your passion. Dream, know what you want, and trust you. No, don't trust me. Don't trust me. Is that everything we need to know to learn how to be happy in a materialistic world? Well, it's simple. To, že nesedím u stolu, protože na tom klíně se mi strašně špatně píšou poznámky. Takže, prosím vás, dalo by se to uzavřít. Smířit se s neúspěchem, dokázat přijmout neúspěch. Další důležitý pojem, který z tohoto vyplývá, je význam té neviditelné měny, neviditelných peněz, což jsou tedy to, čemu se říká měkké dovednosti, soft skills, ovšem okamžitě opraveno, nikoliv měkké, to jsou prostě jediné znalosti nebo kompetence, které mám a mezi ně může například patřit i umění komunikace nebo cokoliv dalšího, to je prostě to, co ten život nadále umožňuje. Dále potom umět následovat svoje sny a what was the next? Just him. I'd love to finish by us setting a challenge for our audience who've listened so patiently. Yeah, thank you. Let's stand up. Takže So what do we want to challenge our audience? What do we all start to do to live teď vás happy budu in a trochu materialistic world? Provokovat, abyste se taky trošku mobilizovali a řekněte tedy co, nebo představte sami sobě, co byste měli dělat a mohli dělat, abyste svůj život změnili, anebo aby prostě jste dosáhli toho štěstí. This sounds so simple, annoyingly simple. Zní to strašně jednoduše, až urážlivě níže. Tedy jednoduše. But this is it, I promise. Be clear on what you want, on what you want. Not other people. Can we get people ale to talk in je to pairs? vlastně strašně Probably run out jednoduché. of time. I would say just go away and think about that. I would say dělejte talk to, to co the person chcete. next to you and say something I want. This is something I want. Before we Zkuste si finish každý off. sám v sobě zodpovědět otázku, co opravdu Talk to the chci. person next to you. What do I want? Co What do I vlastně want? chci? Speak to them. What do you really want in your life? A řekněte to třeba navzájem sousedovi, nebo prostě řekněte, co si v životě nejvíc přejete. Nice. Is that all right, isn't it? And let's get them to shout out as a kind of. Okay. Anyone? I don't particularly like these bits, but does anyone want to volunteer? A brave person wants to volunteer their ideal. What would they ideally do? Someone tell us. Je tu nějaký We want to hear some of your dreams. Please shout out. Let's Prosím hear vás, from you. nějakého dobrovolníka nebo někdo z vás, prostě řekněte nám ty svoje sny, za kterými jste ochotní jít. Don't leave me hanging.
Woo! An art studio and paint all day. Woo! Nice. Pokud jsem dobře rozuměla, výtvarné studio a malovat celé dny malovat. Yes, thank you. Můj sen je mít prachy a být lína. But that's fine. It doesn't matter. I'm not going to stand here and say the dream has to be you have to help puppies. Only dreams that save small furry animals will be rewarded. If it wants to be money and lazy, perfect. It works. Just know what you want. Will it happen? As you said that if you have this thought, it will come. Yes. Does it work like that? Yes. So the seed and blossom is there? Yes. Already done. Remember, 3 years, you message me and you say, hey, you were right. I know. I spend my life doing this. But seriously. Let's have one more. Something that you Takže dream of. já prosím vás nebudu překládat tu výměnu, to jste asi rozuměli, že když budete opravdu chtít, tak ty prachy budete mít. Ale potom mu nezapomeňte teda napsat tu zprávu, aby o tom věděl, že teda měl pravdu, protože mu to udělá radost. Kdo dál? Nice. Sports and health education. Yeah, that sounds brilliant. Give him a round of applause. So, I hope you enjoyed meeting Matt today. He's such an inspiring man. He's got a podcast. How else can people find you and buy the Buddhist Millionaire? It's a really inspiring book. But how Before we go, though, before we go, seriously. Takže ještě než půjdeme. I would like to thank you for your time. It takes there's quite a hard listen done like that. So I want to thank you for your patience and your time. Chci vám velice poděkovat za čas, za trpělivost. Thank our wonderful translator. That is a skill I admire like you can't imagine. Absolutely. And seriously, it sounds simple and trite and annoying to say, think of what you want to do and it'll be there, right? But it's that. You have to choose if you went into a restaurant, you wouldn't sit there. What do you want, sir? I don't know. 20 minutes later, sir, have you decided, it might be the fish or the steak? I don't know. But honestly, that's how a lot of people live their life, right? Me included back then. At some point, state your claim. I want this. I'm going to get it. Move out of my way. Takže ještě jednou opakuji, prosím vás, když si zajdete do restaurace, taky nebudete sedět s jídelním lístkem a když přijde číšník, tak mu řeknete, já nevím, on přijde za 20 minut, řeknete, no tak buď rybu nebo steak, no to byste se nikam nedostali, takže prostě i v tom reálném životě, když něco chcete, tak si to ujasněte, řekněte si to a jděte za tím. A je to až urážlivě jednoduché. So a big round of applause for Matt Jardine, please. Thank you, Woo! Thanks, Nick. Well done. Well done. Thank you.